takovýhle padlej strom, co je tady za mnou, můžete nějak využít, konkrétně tenhle, kde využít stavbě přístřešku. Stačí, když tady ty kmínky vholím z jedné strany a přikryju to vlastně těma větvema. Jak z jedné strany, aby mi tam nefoukalo, tak ze zhora. Takže jdeme na to. Takže přístřešek máme hotovej. Trval jenom pár minut. Říkám, je to improvizace, kterou můžete udělat vy krásně taky za pár minut. Takže takhle tak nějak by to mohlo vypadat. A je to vlastně o tom, že tady tu jednu stranu jsme voholili, šlo to rovnou k zemi. Tady se udělala trošku takový áčko. I když nevypadá, že by tam byl velký otvor, tak je to možná jedině dobře, protože přesně tady to vás bude chránit před větrem a slabým deštěm. Je to narychlo udělaný, je to za pár minut, není to nic proti velkému slejváku, ale když jste v nouzi, tak aspoň něco. Každopádně, přesně jak tam je malinký průduch, malinký vles, tak tím líp, protože tady ta vrstva vlastně izoluje a vy máte malinký prostor na to vyhřátí. Takže tím možná jedině dobře, tím líp. Teďko se tam teda zkusím nalézt, zalíst nějak a uvidíme. Parádní schovávačka. Nemám tady moc místa, ale jak říkám, to jedině je dobře, protože aspoň si nemusím vyhřívat tolik toho prostoru. Tady klidně můžu mít nějaký ohníček, kde si budu přikládat. Tady můžu mít nějaký klacky, můžu přikládat. Trošku mě to ještě bude hřát. Každopádně vždycky musíte dávat bacha, aby vám tady to zelí nechytlo, hoří to velice dobře. Takže bacha na oheň, radši menší než větší. Takže já takhle klidně můžu spinkat. Takže úplně parádní. Nouzovej, improvizovaný přístřešek. Snadno vyrobitelný do 10 minut. Možná 5. Čest. Dobrou noc, Tvíčku Fido.